Pan Prostějová, Pavel Halouska, gratuluje si zrovna s naším trenérem. Pavle, ty jsi tu byl ve Znojmě, dneska jste drželi dost dlouhou dobu vedení 1-0, ale asi se nakonec ta přesilovka tím, že se hráli o jedno vyloučeného, projevila. Tak je to těžký, drželi jsme se dlouho a Znojmo je kvalitní tým, který tohle dokázal jako využít a je to škoda, první gol po naší zase chybě a to by se nestalo, kdyby jsme dostali na 1-1, tak si myslím, že bychom to udrželi už. Ty jsi tam předvedl několik skvělých zákroků, tak jsi se cítil po tom půl roce, co jsi tady byl, taky jako doma? No, tak já se semka těšil samozřejmě, že uvidím kluky, že tady zahraju ještě, tak jsem se zadařilo, no, trošku něco jsem chytil, něco už ne, no, jo. Pořád ale stejně věříte, protože to, tak to jste to proklamovali, že kdybyste nevěřili, nemohli byste hrát dál. Tak věříme, samozřejmě, bojujeme každý zápas. Dokázali jsme hrát se Znojmem, teďka máme Baní, tak třeba se něco stane a fotbal je nevyzpytatelný, třeba něco se stane a vyhrajeme. No.